Vážený pane předsedající, vážené paní senátorky a senátoři, nechci příliš tu diskusi protahovat, ale musíme si uvědomit, že s existencí ohně, to znamená i spalování různých energetických zdrojů, se prostě škodlivě nám nevyhneme. Je proto třeba, aby se odstraňoval tedy kouř, který vždy obsahuje toxiny. V každém případě obsahuje oxid uhelnatý a na tom byl také založen výzkum, který už byl proveden před mnoha desetiletími a využívalo se při tom vyšetřování krve na stanovení karbonylhemoglobínu u policajtů, pumpařů a těch, kteří jsou vystaveni inhalaci výfukových plynů. Podobně na tom byli i vojáci v Perském zálivu. V roce 1998 jsem publikovala v odborném časopisu právě osud těchto lidí, kteří samozřejmě byli nuceni dýchat znečištěn vzduch při hoření ropných vrtů a pak se nedivme jejich četným obtížím, které byly tak těžko vysvětlitelné. Samozřejmě je tam nejenom tedy tato akutní otrava, je tam i kancerogenní účinek a ano, i chromozomální aberace jako určité oddálené účinky. To všechno je pravda. Na druhé straně, jestliže ty limity jsou tak nízké, a znova říkám, bohužel při stále existenci ohně jako pomocníka našemu žití, tak potom prostě je musíme akceptovat. Jen je třeba, jak tady říkal pan senátor Eybert, aby ty komunikace nebo ty stavby města, která jsou ohrožena výfukovými plyny, aby ta určitá kompenzace, i když ten název mi nepřipadá moc přilehavý tomu, co následuje, a nebo prostě sekundární prevence, aby byla prováděna co nejrychleji. Vezměme třeba obchvat Plzně. To trvalo celých nebo více než 10 let, než bylo konečně stanoveno zákonem, že má být realizován. A přitom děti země, ekologičtí aktivisté, těm šlo hlavně o rostliny a drobné živočichy. Že žije v tom plzeňském dolíku hodně lidí a ty jsou vlastně otravováni denodenně těmito výfukovými plyny, respektive jejich toxíny, to jim tak nějak uniklo. Nechci jim ubližovat, ale aby toto trvalo 10 let, to tehdy považuji skoro za výrazný přestupek, ne-li zločin. Takže je potřeba hledat určitou rovnováhu mezi tím nezbytným, to znamená spalování energetických zdrojů, a velmi přísně sledovat limity, zda nepřekračují mez, a potom velmi rychle činit kompenzační nebo sekundárně preventivní opatření. Děkuji.